Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme video z CS2, takže trošku netradičně, nejsme dneska u OMSy ani u ETSK. Poprvé vlastně vidíte i můj ksicht, takže je to takový jako docela divný pro mě, ale snad to přežiju. Máme tady dneska teda CS2, takže se do ní budeme rovnou podívat. Dneska si to tak trošku představíme. Jo, já teda pořádně jsem to ještě nehrál, já jsem to hrál asi 3krát, když jsem měl od kamaráda půjčený účet, ale dneska jsem dostal beta přístup a dostali ho už skoro všichni, co nějak tak jako aktivně hrají CSko a mají koupený hlavně ten Prime status, takže myslím si, že dneska přibylo fakt hodně hráčů. No nic, už to nebudu nějak okecávat a jdem se podívat na tu CS2, co přináší a tak dále. Na první pohled hned můžeme vidět tady úplně nový menu, takže máme tady úplně nový inventář, jako je samozřejmě podobný, ale můžete tady hledat, jste mohli i předtím, ale je to celkově, aha, tak ten rentgen je docela takový buglej, OK, ale máte to tady celkově vypadá úplně nově, nový nastavení, úvodní obrazovka, takhle vaše postava, takhle uprostřed, dřív to bylo víc jako na straně ta postava. Tady se přepínáte do zápasu, zatím nemůžeme hrát kompetitivní mod, ale můžeme hrát deathmatch, popřípadně nenáročný. A pak tady máme Premiere mod, který bude mít úplně svůj vlastní rankovací systém a bude se obnovovat podle nějakých sezon, takže jednou za čas se ten rank úplně celý obnoví, což jako mně přijde fajn. A v kompeťáku by měl být samostatný rank ke všem mapám, takže budete třeba global na Infernu, gold na Ancientu, na Ancientu a tak dále. Takže to mě jako přijde docela zajímavý. Aspoň doufám, že jsem to teda z toho internetu jako docela dobře pobral, jo? Ale myslím si, že by to tak přesně mělo být. Tady máme vybavení, taková novinka, takže tady si vybereme buď to CT nebo T stranu. Jo, vidíte, že já už teda skiny nějaký jsem prodal, takže žádný skiny už skoro nemám, ale můžeme si třeba CTčka, což je strašně super, tak si tady můžeme místo, já teda přesně nevím, jak se to dělá, jo, tady přesně si dám Mku třeba, jo, tady si to takhle prostě přesunu a můžu mít Mku vlastně s tlumičem a bez tlumiče, jo, v jednom jako loadoutu. Tady si dám třeba svoje AVPčko, jo, tady si přesunu ten AUK, FAMAS na ten ani skin nemám, jasně, tady si to nějak prostě poměním, jasně, dám si tohle, mám takový docela cheap skiny, takže snad to nevypadá blbě, tak no, necháme si tady tu P200 padinu a tady si dáme USPčko, tady máme jako startovací pistoli, pak si můžeme vybrat 4 další pistole, střední třída, tak to jsou ty SMGčka, lomeno, shotguny a tak dále, podíváme se, jo, střední třída, jo, SMGčka, shotguny a pak máme teda pušky, takže tady teďka v tomhle loadoutu třeba nemusím mít vůbec nějakou autosnipu, což je jako nepotřebuju, jako já jsem si už stejně kupoval jenom tak někdy ze srandy, když už jsme fakt hodně prohrávali. No a to stejný vlastně na té straně, takže tady AKčko, Galil nemám, tady si dám svou šmidu, AVPčko opět, jasně, tady mám svůj Desert Eagle Gold Brick, Desert Eagle, jasně, Mac10 Gold Brick suvenýr a můžeme se podívat, ten skin vypadá úplně fakt jako famózně tady v tom novém nasvícení. Tady v té nové grafice vypadá fakt super, strašně se mě to líbí. No nic, takže zkusíme se hodit do nějakého Inferna, zkusíme prostě si prohlídnout mapu Inferno a snad se vám to bude dneska líbit, je to takový netradiční ode mě video. Moc to CSko zase tak neumím, jo, byl jsem na Goučku, jsem byl teďka Lemko a nejvíc jsem byl Supreme, jo, ale stejně jako to moc jako neumím, jo, jsem v tom docela noob v té hře, ale jako ta hra jako taková mě baví, hraju skoro každý den, takže no nic, už to nebudu kecávat a jdeme se podívat na to Inferno. Tak, takže začínáme teďka na té straně, na té spawnu, jak vidíte, tak T-Spawn je úplně jiný, ale úplně, už tady není vlastně ta voda a takový ten dvorek, jak bych to řekl, nějaký dvorek toho baráku, je tady už takový náměstí, takže můžeme tady skočit, takhle se podívat. Ta hudba je teda tady furt stejná, jsou tady dokonce čtyři typy těch zvonů. Každý má jiný tón, což je taky jako fajn. Tohle je nový nákupní menu a můžu vlastně si něco koupit a pak to zase prodat za stejné peníze. Takže když udělám nějaký misklik, jo, omylem koupím prostě tady třeba to SGčko, tak to zase můžu vrátit. Je to fajn funkce, prostě fajn, tomu asi nejde nic vytknout. Ale teda já už jsem byl zvyklý na to kolečko a musím říct, že mě trošku chybí, protože už jsem to měl naučený myší, co a jak, kam, kdy, takže to bylo za mě trošku lepší, ale je to jen asi o zvyku. No. Takže si tady nakoupíme nějakou pistolku, koupíme si Deagla, ten tady vypadá fakt jako suprově. Aha, já nemám ten svůj skin, takže uvidíme, jestli si ho můžu ještě jako přendat. Doufám, že jo. A teď, když ho znova koupím, jo, tak už mám svůj. A to je ten Bronze Deco, což ten vypadá teda úplně suprově na tom nasvícení, jo. Ten prostě, oh my god, to vypadá fakt strašně dobře. No nic, takže tady jsme byli na tom T-Spawnu. Jo, tady už není to rádio. Všichni se určitě vybavujete to rádio, otravný. No a tady máme second meet, ten vypadá prostě, ten vypadá, dá se říct, furt stejně, akorát samozřejmě baráky a všechno je úplně jiný, jo, ale second meet vypadá asi takhle. Tady půjdeme do apartmánů. Jo, ale celkově ta grafika, jo, tady prostě ten odlesk z těch kachliček, to vypadá strašně dobře. A tady máme křížkem dokonce udělaný ten wall bank, jo, takže suprově to vypadá. Tady takhle vypadá ta kuchyňka, kde vždycky všichni savujou. A ona celkově je strašně moc detailní, jo. Já tady nebudu prohlížet úplně všechny detaily, jo, ale prostě jen tak procházet se po té mapě, tak je strašně drsný. Jo, tady můžeme vidět remakenutý Andr, vypadá to tady taky pěkně, je tady víc světla, jo. O dost víc světla. A tady jsme na midu, tady už vlastně není ten barel, ale je tady taková zítka a za ten barel se trošku šlo schovat, když se člověk podíval a i dolů, tak se šlo trošku schovat, teď už se tady neschováme. A ten mit je taky jako jiný, jo. Tady mám pocit, že bylo zábradlí, to tady není, ale do apartmánů furt jde skočit. Tady není ten druhý balkon, tak vidím, ale nevím, jestli tady, jo, můžu tady skočit na tohle, ok. No, to stejně k ničemu. A tady máme apartmány, jo. Tady je taky vyznačený ten wall bank, jo. Kudy mě vlastně můžou do mě střelit, jako fakt super. Tady celkově tenhle výhled tady vůbec nebyl, mám takový pocit, tam byly jen takový malý okýnka. Jo, no a tady máme prostě áčkovej site. Můžeme vidět, že vypadá úplně jinak. Ta hra je celá taková světlá strašně, ale ono to tak asi jako má ve skutečnosti být, protože prostě když svítí hodně slunko, tak je takhle světlo venku, ale jako jo, líbí se mi to. Tady třeba schody k tomu graveyardu, tak tady už nemají tu zítku, takže už tady nepůjde udělat, už tady nepůjde schovat prostě, jak to vždycky šlo, jo, takže to taky změní hodně tu hru. A prostě tady je site, tak ho známe, ty krabice jsou tady podobně rozmístěný, akorát to má všechno nový textury, jinak to vypadá. Jo, tady máme long, tady máme vlastně library, už není library, ale knihovna a už je to taková jak kdyby vinárna. Taky pěkný. Tady máme CT spawn. Zase to je prostě všechno, to tak sedí tady do toho Inferna. Fakt strašně se mě to líbí. No a největší změna je asi tady ten kostel na Bčkovýho sajtu. Jo, ten je úplně jiný. A vypadá strašně moc pěkně. Strašně moc pěkně. Tady se dá krásně schovat, jo. Takže Inferno úplně parádní, tyjo, fakt. My Inferno strašně milujeme s klukama, my hrajeme de facto 90% času jenom Inferno, takže na Inferno jsme se strašně moc těšili, oni ho vlastně přidali až teďka. A teď si tak všímám, že když vlastně skočím do té vody a volkuju, tak nejde slyšet, že chodím v té vodě, protože dřív to šlo slyšet, tak taky docela změna, ok. Jo, Tady máme za trojkou, se schováme dvojka, jednička. Jo, pěkný. Je tady samozřejmě tím, jak je tady tak jako víc objektů, víc detailů, tak tady vzniká jako plno nových úhlů, jo, ale jako jo, a i ta voda, že jo, když tam hodíte granát. Jo, jako fakt je to pěkný, teda musím říct, že Inferno, nebo celkově CS2, já jsem se na to hrozně těšil. Už od těch prvních teaserů to bylo strašně hypovaný. No a legendární, já už jsem to tady ukázal, ale legendární banán prostě. Tak ten vypadá tak jako útulně, tady ty světýlka se mě strašně moc líbí a celkově ty detaily. Já úplně vidím, jak budu jenom chodit v celém zápasu a dívat se prostě na tu mapu, protože ta mapa je brutální. Novinka samozřejmě CS2, tak jsou úplně jiný smouky. Jo, adaptivní smouky, takže se přizpůsobí prostě tomu prostředí. Jo, takhle člověk může střílet skrz smouk. Jo, prostě fakt jako paráda. No, tady máme jakoby rampu. Tady je takové, takový zajímavý schodky. Prostě celkově to vypadá fakt strašně pěkně. Na to Inferno jsem se těšil asi ze všech nejvíc těch map. Jo, Itálie vlastně celkově úplně předělaná. Pak tam ještě Overpass je předělaný, kompletně remakenutý, ale zdá se mně, že to Inferno je prostě zatím nejvíc remakenutá mapa. Jo. Tady máme jak kdyby nějaký shop. Fakt teda, fakt strašně moc pěkný. Ještě si zkusíme koupit vypo. Jinak jsou tady vždycky třeba AKčko má nový model, ale to byl ten můj s tím skinem a nějaký skiny z nějakého důvodu zatím nejsou udělaný na ten nový model té zbraně, takže já když si tady dám, když se podíváme, tohle je to základní AKčko, vypadá takhle a tady je to moje AKčko. A tohle je ten starý model. Můžete si tady všimnout i těch na tom, nevím jak to upřímně říct, na té, jak držíte vepředu tu zbraň, jsem úplně zapomněl, jak se to jmenuje. Tak tady jsou ty průduchy, ty dírky, tak jsou daleko větší než prostě u toho nového modelu. Jo. Vypadá to prostě jinak a já když si ho teďka nahradím a koupím si AKčko, tak jako můžete hned vidět, že ten model je prostě maličko jiný, jo. A když si vezmu, jo, aha. A když si vezmu to, ty vole, tak ještě jednou. A když si vezmu tady to svoje AKčko, tak vypadá to prostě jako ten starší model, no, takže AKčko se mně prostě líbí, ten jeho zvuk, ten je úplně novej. A to stejný třeba s Glockem. Já si tady teď zkusím koupit Glocka. Jo, ten Glock má úplně jiný zvuk a strašně mě to k tomu Glocku sedí. A třeba ještě se půjdeme podívat, tam je totiž sklo, tam je okýnko, takže se půjdeme podívat, jak se rozbíjí sklo, to je taky strašně drsný. Tak, když tady rozbiju právě okno, tak on se tak hezky rozsype, prostě tyjo. Tady taky byly ta skla, ty už tady nejsou. OK. Ten má strašně dobrý zvuk, ten Glock. Tady máme vlastně taky skla. Tyjo, vypadá to fakt moc pěkně. A třeba AKčko, to je AKčko. AVPčko, já strašně rád hraju s AVPčkem, i když mě to úplně nejde. Tak AVPčko. Tady vypadá taky strašně pěkně. Tohle teda myslím taky není ten nový model. Jo, já mám vlastně skin Sun in Leo a to asi nebude na tom novém modelu, ale má třeba nový zvuk toho skoupu. Zajímavý, strašně prostě zajímavý. Jo, takže já když tady hodím prostě smoke, jak to prostě proletí tím smokem, je, že to strašně dobrý a vidíte vlastně i tu trajektorii té střely, jo. Vypadá to fakt dobře. Jo a samozřejmě granátem, to už je známý, tak ten smok na chviličku zmizí, takže půjde hodit granát a střelí. Prostě fakt výborný. Tak jo, Takže to by bylo tak jako asi z první ukázky Inferna všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak zanechte like. Popřípadně okomentujte video, jak se vám tady to video líbilo, jestli byste chtěli víc videí z CS2, protože my s klukama fakt hrajeme skoro denně a já si myslím, že někdy můžeme natočit, popřípadě dát v budoucnu i nějaký stream a do toho bude vycházet OMSI 2, ETS 2 a se to Korza, jo, takže bude vycházet toho víc asi v příštích týdnech, lomeno měsících. Tak jo, takže ještě jednou děkuju za sledování tohoto videa a já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.